Vítajte na videu, jak se co robí, a dneska si ukážeme, jak urobit náhledovku na video. Lebo asi to množstvo z vás, co začíná s YouTubem naví, ideme se na to jednoducho kuknout. Máme mobil a čo jdeme do našej galérie, kde máme už dané video. A dáme si toto, dáme si YouTube, tady máte můj kanál, ale vás zaujímá tady toto a dáte si náhledovku videa, nevím, například túto botu, máte náhledovku videa túto botu, můžete s tím samozřejmě ohýbat takto, hore dole, hore dole, hore dole, hore dole. A to je všecko. Potom dáte teda, keď už to máte vybraté, dajme tomu toto, dáte na tlačítko hotovo a máte náhledovku videa. Potom můžete dát barziaký popisek, například jak sa co dělá, alebo aj po slovensky, jak sa čo robí. Alebo no a dáte popisek a dáte ďalej, potom dáte, či je určené pre deti, můžete dát ostatné, že či je vážně obmedzené pro děti 18 roku a dáte nahrát video. A to je všecko. A dneska se aj kukneme, jak si vytvořit YouTube kanál. Já teda dám toto zahodit. Vy samozřejmě tady toto nemáte. Toto nemáte. Tady byste měli mít také plusko v podstatě, že jakoby vytvořit si kanál, můžete na něho kliknout a tam zadáte potřebné informace. Potom můžete kliknout na toto, dáte si tady tuto ceruzku v podstatě a tady můžete si zadat, jaké chcete obraz, jakou chcete pozadí, za kanálovou náhledovku. Tady máte názov kanálu, já mám teda FNAF Me This and the Time and a používatelské jméno mám Fazbear Frights Freddy's. Webová adresa kanálu je https:// či jak tomu je www.youtube.com #hashtag Fazbear Frights Freddy's a můžete si dát opis a ochrana soukromí. Já mám teda tady mám, že nezveřejňovat žádné že nezveřejňovat moje odbery, samozřejmě to dám jo, že chci, aby byly verejné, ale keď někdo chce, můžete si jich aj dát soukromé. A tu už můžete, toľkoto videí to nemáte, jdete prostě do galerie, jak jsem ukazoval, dáte potom na to video, keď už ho máte ďalej a máte video. A tak to budete pokračovat, samozřejmě nějakou dobu se to bude nahrávat, ale takto by vám to mělo stačit. Dám zobrazit všetko. Potom ještě jedna věc, tady v mojom kanáli, no v mojem nebudete vidět, ale tady keď dáte analytiku, jaké by ty čárky, tak máte analytiku. Stačí jít do obchod Play a tam si stáhnout YouTube Studio YouTube alebo i Studio IT alebo YouTube Studio. Kliknete na něho a tady máte analytiku všetkých věcí, které se vám zaděly. Takže například tu mám, že obsah,
dám hlavný a dám, že tady máte zpeňaženie, obsah a tady máte shorts, verejné zoznamy a také ďalšie veci. Napríklad si dám v chill, že keby som si v chill dal zhliadnutia, tady mám zhliadnutia o 278% viac ako za predchádzajúcich 28 dní, 90 celková doba pozerania hodinu a plus 2 odberatelia. To je trochu smutné. Noví diváci sú iba na videách, na shortoch nejedú moc. No a tady to môžete vidieť. Modré sú videá a takže wow. Takže tady mám hodný nárůst videí, sledovanosti a v čom jak si poklesla. Ale je to aspoň víc za posledných 28 dní, což je dobré. A v čom tady máme vracajúci sa diváci. Toto sú shorty a toto sú videá. Na shortoch to moc není, na videách to naopak je moc. A tady máme odberatelia, tam moc nemám na shortoch. A toto je všetko z videa, jak sa co robí. Dúfam, že sa vám ľúbilo a zatím čau.